No. Počkej. No, jeď. Ne? Jo. Já! Pičo. Ne, já jsem to zastavil, asi piča. Je to běží. Uhaste to si pičo. Ne, to si... Jo, Uhaš to ty. Já nemám čím, vole. Pojď tam to má. Pičo, to bude. Pičo, tady na to, tady toto. Ne. Musíš to uhasit. No. Ukáž? Já to... Hořím. Vole. Máme to, nejem to. Pičo, vole,